No, když se dostáváme k fázi během zápasu, tak tam je velice, velice důležitý snažit se vůbec si povídat s dítětem o tom, co mu v průběhu zápasu pomáhá a co naopak ne. Který gesta si dítě všímá, že rodič dělá, který ho nějakým způsobem podporují, motivují, který naopak srážejí. Protože děti si velice všímají svých rodičů. Když někdo zakoulí očima, zakroutí hlavou, špatně se podívá, cukne sebou, tak ty děti všechno vidí, všechno vnímají a ve chvíli, kdy se tohle stane, tak to dítě najednou nemyslí na sebe, ale řeší rodiče. To znamená, nesoustředí se na výkon a ten výkon může jít do prčic. Když rodič zůstává klidnej, nějakým způsobem se snaží to dítě podporovat, ale zase v mezích, jo? Aby to nebylo takový velice intenzivní, až takový skoro nátlakový jako podporování, tleskání, fandění, kdy to dítě zase už to může vnímat, jako že vlastně ten rodič je přehnaně zapojený a už z toho cítí to dítě potom zase spíš tlak než podporu. Takže takovou jakoby rozumnou podporu, zafandit, když je hezký míček, zatleskat, ale snažit se to držet v nějaký rozumný míře. Probrat to s tím dítětem, komunikovat o tom, co mu dělá dobře, co mu nedělá dobře. A pokud během toho zápasu se chová dítě nevhodně, tak je velice důležitý nastavit nějaký mantinely, říct si, co akceptovat budete a co už je za hranou, kdy třeba ukončíte zápas, když to uvidíte, nebo se snažit třeba navíc to dítě, povídat si s ním o tom, co prožívá na tom kurtu, který ty emoce už jakoby nezvládá, a snažit se najít společně třeba, pokud je tomuto dítě otevřený, společně se snažit najít nějaký způsoby, jak se vypořádat s těma náročnýma emocema na kurtu během toho zápasu. Ale pokud to dítě nechce s váma tohle řešit, tak zase netlačit ho do toho, protože to by nikam nevedlo.